Nazdar guys, já jsem to z tohle další video. Dneska navzdory tomu, že jsme mám učit dějepis, chemii a matiku za posledního tři čtvrtě roku, tak si ukážeme návod na Sony Vegas. Ještě takhle na začátek bude to rychlovka, zkusím to dělat rychlež než ten Photoshop, protože ten se nám natáhl víc než jsme chtěli. A jo, rychle stručně úplný základ, co nejstručněji to může být, dávám nějaké rady, typy pro začátečníky, pokročilé, však už to všechno znáte, pro další díl mrskejte lajky a Yes, jdem na to. Ještě taková malá vsuvka, pokud chcete mít každé video o den dřív, chcete ho mít bez reklam a okamžitou interakci na komentáře, tak můžete skoupit členství. doporučuji všechny videa bez reklam a o den dřív. Tak a jdeme rovnou na to. Samozřejmě jako základ, když si otevřeme Sony Vegas nebo jakýkoliv program, tak ať to máme všichni stejný, tak si hodíte tady View a dáte Window Layouts a dáte Default. OK? Takhle máme základ, tak si to nastavte, ať to máme všichni stejně, vy to máte stejně, já se to potom vrátím zase, jak se to bude vyhovovat mně. Každopádně to je základ. Tak, teď to máme všichni stejně, by the way používám Sony Vegas Pro 17, ale doporučuji vám, aby vám to nekrachovalo, jako mě, už se k tomu snažím dobrat dva roky, že si to dám zpátky downgradenu na verzi Sony Vegas Pro 13, protože tu používá většina lidí, co rozumí trochu Vegas, protože tam vám to tak často nekrešuje, tudíž se dostáváme k tomu, nezapomeňte si během celého projektu vždycky uh, ukládat ten projekt, protože je dost, ale dost možný, že vám projekt krešne, takže ukládejte si to v průběhu, jednoduše CTRL S. A jdeme na věc. Takže, jak importujeme projekt? Takže uděláme si takovou rychlovku. Jak importujeme projekt? Jak vždycky jednoduše. Hodíte si okno, co potřebujete. Víte, že mám tady složek až až. Zvolíte si zvukovou stopu a video samozřejmě. Já vám tady hodím nějaký random video, co mám předtočený. To si vůbec nevšímejte, nic záživného, možná ani nebudu vydávat. Každopádně jenom vám ukážu rychle střih. Jsou dvě varianty. Buď stříháte herní videa, na což je úplně jiný styl střihu, anebo obyčejný video, což teďka mám já. Samozřejmě já vím, že vy byste chtěli herní video, takže to můžeme vlastně vrátit zpátky a hodit tady herní. Našel jsem tady o nějaký starý videa z Critical Ops, takže to nějak neřešte, random hra. Jak to přitáhnete? To je to nejdůležitější. Vezmete to, co potřebujete, takže my máme tady obraz a jednoduše to jenom přitáhnete do Sony Vegas. Uh, tak, to by jsme měli video, tady se vám to dole vpravo nebo dole vlevo načte a vidíte, že se vám takhle uh, importuje celý video, s kterým budeme vlastně pracovat. Já ho už mám načetli, protože už jsem jednou s ním pracoval v Sony Vegas, už před třeba půl rokem. A to máme teda obraz. My si můžeme úplně stejnou cestou naimportovat i audio, což mám zvlášť, třeba mám tady rozdělen na obez zvuk, Změna plánu. Audio tady od tohohle zrovna nemám. V našem případě jsme si tady stáhli random hudbu a já si ju tady přetáhnu jednoduše, jenom musím vybrat kterou. Šup, vyberu, tak hodím, máme. O co nám půjde? Já tady nebudu stříhat tuhle hru, protože to si můžeme ukázat třeba jindy. Tohle uděláme jenom takový úplný základ toho, jak se orientujeme v Sony Vegas a uvidíme, jak se vám to bude líbit, když tak hodíme na to potom další video. Tak jo, hodil jsem si tady nějaký audio, což máme tady uh, audio a tady ještě druhý z té hry, ale tam žádná není. Každopádně tam si můžete nahrát zvuk té hry. Já to teďka smažu pomocí... Delete, tak máme tady audio stopu, kterou jsme si dali, což je random písnička. Budeme to dělat úplně jednoduše, a pak video stopu. Tohle je úplný základ, OK? Takhle to máme. Uh, yes, jak to vznikne třeba potom, aby to nedopadlo nějak takhle, OK? Tohle je můj projekt, který jsem stříhal minulej uh, Photoshop tutoriál. A tady vidíte, že už těch stop je spousty. A jak vidíte, je toho mnohem, mnohem víc. A mám tady zvlášť stopy na efekty, zvlášť co dubuji, zvlášť uh, hudební stopa z obrazovky, zvlášť Audacity. A jak vidíte, tady mám ještě podmnožiny, jak kdyby, které se ovládá dohromady. Je tady to spousta, spousta efektů a všeho možného. A my jsme teprve teďka na začátku a máme tady jenom tohle, což je dost velký rozdíl, upřímně a máme co dělat teda. Pokud chcete obyčejný video, tak ji samozřejmě jenom vezmete, šup a sestříháte jednoduše. Ale to teď nebudeme řešit, ukážeme si okna. Tak budeme pěkně po pořadě. Tady nahoře máme základní věci, samozřejmě file, tady si můžete nový projekt uh, otevřít nebo importovat, to je v podstatě podobný, jak kdybyste to přetáhli. Save, to budeme používat většině, tohle uh, není nic, nic extra důležitého, co teďka budete potřebovat vědět, to si ukážeme všechno potom, důležité je Save a Render, ale to všechno máme už tady v těchto ikonkách, takže tohle nepotřebujeme, Edit, to je všechno pro už, um, jak to říct, víc profesionální. A k tomu všemu se dostaneme třeba někdy v dalších videích. Každopádně, my teďka si budeme ukazovat tady úplně základní věci. Tady napravo máte náhled okno, což je vlastně to, co uvidíte, to, co stříháte, jak se vám různě mění. Tady dole project, tady vidíte uh, nastavení, nastavení toho souboru, s kterým pracujete, a tady máte preview, to je to, co vidíte v tomhle okně. Uh, to máme samozřejmě snížený, aby když to budeme přehrávat, tak se nám to nesekalo. Vidíte, že to je pěkně plynule. A kdybychom to dali na bestful, tak můj počítač to možná utahne, ale váš by to možná neutahl. Teďka jsem ve smoku, že to nejde vidět. Budíme to třeba tady. Vidíte, že to má trošku větší lagy, ale on to, on to potom uh, zpracuje počítač, takže pak už se to nebude tolik lagovat. Každopádně hoďte si tady na good auto, máte to bez lagu, když tak to ještě snížte. Uh, tady máme master audio, tohle je v podstatě audio celého projektu a tady máme jednotlivé stopy. To je asi tak všechno, co budeme potřebovat vědět. Pak máme tady ještě nějaký Project Media, Explorer, Transition, Video efekty, Media Generators a Project Notes. Co budeme používat? Tak za prvé určitě Transitiony, což jsou přechody, efekty ve videích, je tady toho fakt spoustu, vidíte, že já jsem se tady ještě nainstaloval nějaký zvlášť. A tady klasicky vložení různých věcí, jako je bílá barva, text a všechno podobně. To máme tady v těch třech záložkách. Tohle v podstatě není zatím potřeba pro vás a tady si importujeme vlastně videa. Tady vám to ukazuje, co už máme všechno v tom Sony Vegas na importováno. No a poslední věc je tady spodní okno, kde jsou veškerý tlačítka na edit. Tady pomocí tohle se přehrává, je to v podstatě podobné jako tady a tady máte spousta tlačítek na edit. To si všechno ukážeme, bude to asi na dlouho. Uvidíme, co všechno zvládneme. Každopádně, ještě si uděláme takovou drobnost pro lidi, co tomu třeba rozumou už trochu a chcou se pokročit někam dál. Když si kliknete třeba tady nahoře a hodíte si Edit Visible button, tak dáte Show All OK a vidíte, že tady těch tlačítek máte mnohem více. Stejně tak tady Edit Visible Buttons OK, šup, máme tady to mnohem více. Stejně tak to udělat v různých tady oknech. Každopádně to teď nepotřebujeme ještě tady u audio, se nám to bude hodit, protože to jsou pokročilejší funkce, jenomže to existuje, ale to si teďka nebudeme ukazovat. Třeba někdy jindy. A my jdeme na samotný střih. Jak se stříhá video? Tohle bude extrémně nadlouho. Tak za prvé, každou stopu máte zvlášť. Já si tady můžu přihodit ještě nějakou stopu třeba navíc, ať v tom, nebo OK, radši ne. Jak se vytváří nová stopa? Buď kliknete pravým hodíte Insert Audio Track, což je na audio a samozřejmě na video je to druhé. Nás bude zajímat teďka nic, my tohle nepotřebujeme zatím vytvářet, protože nám se to vytvoří automaticky, když tady hodíme to, co potřebujeme. Já samozřejmě potom zvlášť ještě na hudbu a efekty potřebujete vytvořit další. Každopádně to se nám vytvoří automaticky, když přetáhnete ten efekt nebo uh, ten kousek hudby Sám. Ale pokud byste to chtěli vytvořit manuálně, tak jedno, jednoduše přespravit tlačítko. Já používám zkratky CTRL-Q, audio stopa, CTRL-SHIFT-Q se nám udělá e, video stopa. Teďka si to smažu CTRL-Z, to znamená e, krok zpět, samozřejmě to je v každém programu. A nebo jednoduše DELETE a jdeme na věc. Upřímně, celý Sony Vegas je o klávesových zkratkách, což... E, Prostě s tím se musíte učit, to je to je fakt na vás. Nám půjde hlavně o to teďka uh, ukázat vám to dvojím způsobem. Tak jak to udělat manuálně, složitě a pak přes kratky. Já ani nevím, jestli to budu pamatovat, jak se to dělá manuálně, protože já všechno dělám přes kratky, ale každopádně můžete se o to pokusit. Začneme začátkem tím, že si vytvoříme uh, skupinu. Skupinu videí, který se nám zafixuje k sobě. Že pokud já budu mít tady zvlášť ještě... Audio stopu nějakou e, svýho hlasu a chci to synchronizovat s videem, tak tady nahraju ten zvuk. Já teďka mám tady písničku, ale nahrám tady jakože ten zvuk, který vy jste namluvili do toho třeba zvlášť do mikrofonu. E, a jednoduše si to spojíme tak, aby, aby nám to pasovalo s tím videem, tím, že podržíme CTRL a označíme dvě stopy. Následně můžete kliknout pravým a tady vytvořit e, skupinu a dáte create new a teďka, když tím pohnete, tak vidíte, že to máte spojený. Takže tady si to jednoduše hop a máte spojenou synchronizovaný audio. A jakmile pohnete jakoukoliv trati, tak tohle jde k tomu automaticky. Další věc, co potřebujete na začátek hermímu videu, přidat nějakou písničku. Já už mám tuhle písničku, takže můžeme si přidat nějakou random druhou, aby vás to nemátlo. Tak a máme tady už druhou audiostupu. Můžete si to pro lepší přehled tady vpravo nastavovat barvy, takhle přesně kliknete pravým, hodíte tady track display color a hodíte si barvu, kterou budete chtít, ať v tom máte pěkně pořádek. Teď, když žibu tímhle, tak se mi nehýbe tohle samozřejmě, protože nemám to spojený ve skupině. Fuha. By the way, je proto tlačítko G, což se používá častěji, než to takhle složitě grupovat takže přes G to bychom měli co s tím potřebujeme dál potřebujeme to teďka, najdeme si začátek tak dejme tomu, že já začnu někde někde já nevím, 3, 4 to je úplně jedno, já začnu třeba třeba tady, řeknu si, že tohle chci jako začátek tak já bych teďka dal automaticky Ačko a mně by se to samo takhle udělalo jako začátek. A vidíte, že uh, to mám jako začátek. Problém je ten, že vy nevíte jak na to. Jak to teďka oříznout? Tak tady máme na to nástroje. Tady je uh, trim end uh, zprava a trim end zleva. Což je to Ačko a nebo to Dčko. Když kliknete tady na tohle, tak se vám celá levá strana od téhle šipky vymaže. A jo, to je asi všechno. Takže na to klikneme a máte to vymazaný. To stejně můžete přiknout zpátky třeba někam dál a tady budete chtět třeba konec, tak kliknete tady napravo na Trim End, šup a máte to video, který jste potřebovali. E, problém je v tom, že se vám to nehodí takhle na začátek. By the way, na začátek se překlikává tlačítkem 2TV, tlačítkem Ačko vám to smaže to, co máte před tím, v podstatě to je to stejné co jsme si ukazovali a tlačítkem D vám to smaže všechno co je zatím, to je asi tak to hlavní co potřebujete. To je určitě, s tím se naučíte to je hlavní důležitost umět, protože to vám strašně ušetří času. Proč když jsem teďka zmáčkl to D, tak se mi to tady sma smaže, ale ne nevrátí se mi to zpátky tam kde se to smazalo? To je ta hlavní věc, kterou jsem já kdysi na začátku Vegas vždycky hledal. Jmenuje se to tady uh, Auto Ripple. Ano. To je přesně ta věc, která se vám bude nejvíc hodit tady z toho všeho. Auto Ripple za vás udělá tu práci, že vám to automaticky posune. Takže já když to tady oříznu, tak se mi to automaticky takhle doposune. Ale to mám teď vyplit. Takže když si to zapnu, si, uh, tohle si předělám na začátek a teď si ukážeme. Když hodím tady uh, takhle doleva, smažeme levej bok bez toho, aniž bychom to měli zaplit, tak se mi to nevrátí, jak kdyby neposune se mi to celé na začátek. Že já hodím zpět, a když si to zapnu, tak se mi to takhle celé posune, takže ořízne se mi to a zároveň se mi to hodí na začátek, nebo mi to přípne na to další video, takže když udělám tady cut, šup, hodíme to, šup, uh, hodíme to takhle třeba, zmáčknu, samo se mi to posunulo, což je největší výhoda, ale pozor tady jsou tři možnosti AFTER TRACKS, což je jednotná stopa, kterou máte buď jako ve skupině, nebo prostě jeden ten řádek potom tady tohle neřešte zatím, to je to je fakt na dlouho a pak ALL TRACKS, to znamená, že když já udělám že tady budu mít třeba takhle video a teď já to takhle smažu tak, teďka si tady rozhodnu udělat zkrátit to doleva takže já na to kliknu a dívejte, mám to vyplý, aha. Tak si to zapnu a mám tady all Tracks, uh, označený, tak kliknu doleva a mně se posune automaticky, teď se dívejte, a mně se posune automaticky i to nahoře, ačkoliv to nemám ve skupině. Takže to znamená, že všechny stopy, které mám tady vlevo, se posunou zároveň s tím. Vidíte, mám to zapli. Teď, když to vypnu, tak jedu jednotlivě a když to zapnu a hodím tady jenom AFTER tracks, tak vidíte vždycky jenom ta jedna, jedna stopa, takže já doporučuji mít zapnutou AFFECT tracks, pardon, AFFECT tracks prostě jednotná a všechny ještě jsme se nedostali k tomu, jak vlastně to video roztřínout, když chcete udělat jenom mezeru a nechcete to rovnou zkracovat doleva nebo doprava jednoduše buď zmáčknete S, který je mezi A a D pochopitelně a nebo kliknete tady na tohle uh, klávesová zkrátka S, jak jsem řekl, split, šup, vytvoří se vám tam jednoduše takhle mezera, s kterou, který vám rozdělit vlastně to video. Vidíte, že mi se to automaticky takhle přípne pěkně k tomu, protože mám tady zaplou uh, podkovu, což jakože podkova magnet, teďka když bych to udělal, tak vám to takhle nebude přichycovat, protože to mám vyply. Takže doporučuji to mít zaply, pokud chcete pro detailnější práci, tak uh, si to rozhodně vypněte, ale doporučuji mít standardně to zaply. Další věc je, jak takhle pohybuju s těma uh, tratěma nebo stopama. Jednoduše kolečkem přibližuji, jak kdyby víc dopodrobna. Vidíte, že tady ta vlnka je už úplně, jak to audio se vám úplně rozloží, že to je jednotlivý snímek a pokud si nahoru dolů, tak držím CTRL a kolečkem. Akorát tady nemám tolik stop, ale můžu povytvářet. Teďka držím CTRL a kolečkem jedu nahoru dolů. A když nedržím CTRL, tak kolečkem normálně přibližu. A přibližuje se mi to vždycky tam, kde mám označený ten bod. Takže když, když mám označený bod tady, tak se mi to jede k němu. Když ho dám nakonec, tak mi to přibližuje se na konec. OK. Já kliknu dvojité V, jsme opět na začátku a jedeme dál. Co když chci co když chci video zrychlit. Tak dáme CTRL, podržíme CTRL, najdeme nakonec té stopy, nakonec toho úseku, který chceme zrychlit a jednoduše držíme CTRL a táhneme. Víte, že se nám tady udělali takový vlnky a teď to pojede prostě rychle. Já mám teďka označený malý kousek. Chytnu CTRL, šup, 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 šup a vidíte, Tady máte ten znak toho, že je to zrychlené a teď, když se na to podíváte, tak to prostě je zrychlené. Jenom náhled opět nestíhá, takže si snižíte náhled videa a teď se podíváte, jak je to zrychlené. Všechno to máme zrychlené, vidíte, že ten pohyb není normální, takže to jsem zrovna je spektil. Je to prostě zrychlené. Totež, pokud to chcete udělat naopak, tak jednoduše chytnete za pravý konec a vrátíte to zpátky. Nebo když to natáhnete zase hodně, tak se vám ta obyčejná takhle čára rozdelší, což znamená, že je to teď zpomalený. Vidíte, že zpomaleně dostávám. OK, tak to už víte, úplný základ. Já nevím, jak to chci moc natávat. Tohle je prostě totální základ toho. Já nemám. Šanci vám říct, ani pokročili věci, protože to by jsme tady byli strašně dlouho. A chtěl jsem to udělat tentokrát kratší. Takže důležité, co si zapamatovat. Ačkem se vám zkratce video doleva, Dčkem, jak kdyby pravá strana, šup. Sčem děláte střih a mezerníkem si video pustíte, totej zastavíte. Potom uh, klávesová zkratka K, je to stejný. Potom klávesová zkratka L. Pustíte video dopředu, když zmáčnete klávesu zkratku K, tak se to zastaví. Když to když pustíte mezerník a pak ho znovu, tak se vám to vrátí zpátky, což je dobrý vědět, protože to se vám hodí, když budete dělat dlouhý videa. Na dlouho zase, zase třeba jindy. Když hodíte J, tak to jede pospátku a K zase se to zastaví v tom bodě. Je to tady strašně moc. Můžete nastavovat opesitu, což je, jak uh, moc video jde vidět, prostě sitost, ne sitost, prostě jak se tomu říká, prostě opesitu, já nevím, jak vám to popsat a samozřejmě, pokud si tady hodíte druhý video, tak vždycky, já tady hodím takhle zhora tak vždycky bude vidět to video, který je nad tím, takže takže teďka vidím tohle video, já si ho můžu takhle mutnout tady a teď vidím to spodní, protože jsem skryl tímhle Mkem uh, horní horní uh, lineu. Každopádně to si můžeme ukázat jinde, já jsem vás chtěl teďka seznámit s tím programem, je to úplně Je to převážně program teda na hry Na stříhání her uh, Na vlogy a další podobné věci z daily, věci prostě IRL, doporučuji premiéru od Adobe Ostatně učím se tam teďka taky, ale já teďka se snažím přijít z toho Sony Vegas A je to teda náročný, ta je teda už uh, jinak vychytaná Co si ještě můžeme ukázat, já si přidám tady stopu já již mám tady tyho vytvořených moc. Jak hodit text? Tak dáte si media generátor, v podstatě budem tomu říkat takhle česky. A tady si najdete dolů na text, vy tady budete mít jenom Vegas, takže vy tady budete mít kolonku Vegas a hodíte si tady title and text a jednoduše chytnete, přesunete, máte text, samozřejmě tak zase si tady nastavíte, co tam chcete napsat, ahoj, Tady si můžete všechno nastavit. Tloušťka, šířka, pozadí. Je to tady to, to si normálně pročtete. Kde hodíte text, tam ho máte. Teďka si můžete všimnout, že ten text je extrémně velký. Tak buď ho zpátky tady přes tohle tlačítko označíte a zmenšíte na třeba, nevím, 16 a má to menší. By když jste tady v tomhle rozhraní, tak můžete ten text takhle posouvat. A během toho si klidně můžete přehrávat video, takže já hodím třeba mezerník a přehrávám si video, zastavím to káčkem, šup, teď vím, vidím, že ten text si tady. Ten text si samozřejmě můžete i naanimovat, to si ukážeme jindy. Každopádně jde to udělat taky tak, že kliknete tady vedle na tlačítko Video Event efekty a tady si můžete takhle zvětšovat, zmenšovat, měnit kde ho Fúha, je toho je toho hodně, je toho hodně a samozřejmě zase si nastavíte, kde ten text chcete, takže vymažete třeba jenom tady kousek, šup, máte ho tady uh, tam, kde ho chcete mít. Já se fakt omlouvám, že tady asi to nebude až tak moc pro protože to je úplný základ, nechci tady být dvě hodiny u toho. Uh, to je asi tak úplný základ. Potom se jednotlivě uh, vždycky stopu hází efekty, takže já třeba když budu chtít tenhle úsek si vyberu, že budu chtít mít černobílej. Tak já tady kliknu na Efekty. Tady samozřejmě, už je to popsané uh, takhle složitě. Já si dám black and white, dáte add a dáte OK. Jednoduše máte teďka tady černobílej efekt No, a máte tady černobílej efekt. Máte prostě. Vidíte, že máte tady uh, černou obrazovku. No a tak je to podobně s efektama, dá se to zvolit i tady přes ten odstaveček video efekty A tady už když si jednotlivý efekt rozkliknete, tak vidíte co to dělá Tady je třeba, uh, já nevím, glare, tak si to takhle chytneme, přetáhneme na tu stopu, kde to chceme mít Šup, máme to tam, tady si celý efekt můžete nastavit, to se vůbec nalékejte, většinou je to už nějak přednastavený A můžete si to tam upravit, no a máte ten efekt v tom, vidíte, že se mi tady tvoří jak kdyby záře. Vidíte, že tady si třeba zvyšuju to slunka, nebo co to má být, nějaký efekt. Plně random jsem tady zvolil. To hodím zpátky, šup, tak si to... Všechno si to jde animovat tady zvlášť, vidíte tady ty, vidíte tady ty hodinky. Tak se mi tady hýbe ten text, takže já když si hodím tady video event uh, effects, tak hodíme tady šup. Máme restore, pravým tlačítkem takhle máme základ, takže my si zvolíme třeba, že ahoj bude tady, začínat, na konci té trati hodíme, klikneme tady dole na ten efekt, position a dáme, že to bude na druhé straně. A teď se dívejte, hop, a jak ten efekt ahoj jede. Já mám samozřejmě, okno si samozřejmě můžeme zvětšovat, zmenšovat dle potřeby, tak aby jsme na to viděli. Fuha, já bych to asi pro dnešek ukončil, je to strašně moc. Uh, hele, hrajte si s ním, důležité je si s ním hrát a vědět o tom programu, něco se naučit. Nejvíce naučíte, když si s ním budete zkoušet a hrát sami. Je tady toho, těch tlačítek je tady spousta a věřte mi, že to není úplně jednoduchý, ale je to dost logicky všechno, takže... Takže časem je to úplná brnkačka. Teď můžete na každou stopu ještě kliknout zvlášť a tady máte miliony efektů, jak na video, tak na audio. Je to fakt jednoduchý, když, no jednoduchý, to říkám já po třech letech, co pracuji v Sony Vegas. Ale časem prostě poznáte, že to je všechno v podstatě to stejný. Uh, dá se tady toho dělat fakt spousta A pokud byste chtěli další díl Hoďte tady lajka Můžete se o tom pobavit v komentářích A my se uvidíme zase jindy Doufám, že třeba u dalšího dílu Ze Sony Vegas Protože je tady toho fakt moc Co ukazovat A tohle, po tomhle videu vlastně jste se jenom tak seznámili S tím, co je to Sony Vegas Po dnešku nemáte šanci Ještě ani pořádně sestřídat video Protože jsem vám v podstatě nic nového neukázal Ale... To se může změnit. Takže mějte se krásně a zase třeba někdy jindy. Ciao!